Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. L. Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa a dneska to bude atypicky uh, hnedka úterý, hned po prvním NDRT bude i druhý NDRT. A uh, na Discordu, uh, případně odkaz na náš komunitní server uh, Discord v popisu videa, jsem se ptal, jestli byste třeba ocenili uh, dvě NDRT videa týdně, protože jednoduše jste měli teďka docela hodně pěkný bitvy, poslali jste mi hodně bitev a odezva byla překvapivě kladná a psali jste, že byste chtěli druhý NDRT. Um, což potrhují i z komentáře nebo celkově prostě váš feedback k tady té série, která se vám líbí. No, a tím pádem tady máme uh, Made in China uh, verze nebo Part 2. Včera byla uh, Made in China NDRT se 113. a dneska to bude se 121. B uh, tady tu bitvu mi poslal Petr Sam, uh, za což děkuji. Chtěl bych se mu zeptat, uh, kde Kamo? Kde Kamo? Každopádně, um, i přesto, že uh, tady Petr Sam na jeho 1-1 one -one B nemá Kamo, tak tady ta bitva bude velmi dobrá. Uh, tady ten stroj je velmi zajímavý. Je to čínský desítkový prémiový metko, který vydělává kredity, a který v posledním peči dostalo uh, dva OP spotřebáky. Uh, dostalo buď superforsáž, anebo reaktivní armor, což je ta stejná věc, kterou má třeba E5. Uh, to, co snižuje damage do vás. Uh, nebo britský heaveny to měli. Nebo vlastně stále ještě mají... E5 to má vlastně taky teďka ještě. Um, Každopádně drtivá většina hráčů tam vozí právě tu Super Forsage, protože Super Forsage samozřejmě přidává pohyblivost uh, o dost. Takže to 120 je JNB potom opravdu lítá, tady bylo nějakých 62-63 za hodinu. Uh, extrémně pohyblivý tank s velmi dobrým armorem, uh, tenhle ten stroj má velmi dobrý armor na vrchním plátu. Uh, docela hodně v podě armor na turetě. Uh, dokáže docela dost ocinkat i bokama, pokud uh, se s tím tankem nějak vyglujete, natáčíte, uhlujete třeba ten vrchní plát při píkování. je schopnej uh, obancovat docela hodně uh, tady ten tančík. Plus dělo, dělo má hodně dobrý DPM-ko, 6,1 sekund reluc, 350 alfou je hodně dobrý dpm -ko. máte dobrou přesnost, když doměříte, ale co je velký problém tady u toho strene, nebo aspoň já to tak pociťuju, je gun handling, to znamená rozměřování děla při Um, pohybu při A to dělo se hodně rozměřuje. Uh, za jízdy, když třeba ještě o, otáčíte věží, tak potřebujete doměřit z opravdu velikého kruhu. Ovšem když doměříte, tak uh... Ten kruh už je relativně dost malý a jste schopni pěkně trefovat spoty. Petr jsem to tady hraje zatím extrémně, extrémně, extrémně pasivně tejknu tady tu pozičku, což je určitě dobrá pozice. Protože uh, pokud máte tank s DPM, tak jste schopen uh, mlátit tank tady. Se schopen mlátit tank tady, pokud si nějak najedete. Problém je, že to 121b nemá za deprese. A takže tady uh, bude mít trošku problém hrát na toho joha. Uh, každopádně uh, našel si tady ty rány. Teďka zapíná adrenalin a. Tady by to už neměl být žádný lehký problém. Uh, to DPM -ko s tím adrenalinem je fakt velký. Tady rána na trek. Uh, ten Yoch absolutně neřeší. Uh, tady ta. tohle byla jako hodně špatná rána. Uh, Položíme si ruku na srdce. Uh, to byla opravdu <laughs> hodně špatná rána. Trefil ten výkus. Uh, vlastně mezi běží a korbou. Naštěstí ten Joch uh, jako vypadal, že neví, čí je. A Petr jsem se ho tady úplně na podíčku sfarmil. Vidím teda, že to je pravděpodobně PC Gaming. Přijde mi to jako PC Gaming. To, to Petr se vidí. můžeš mi do komentáře napsat, jestli hraješ na PC, anebo jim, jestli mi to šp přijde špatně. Nebo jestli mi to špatně přijde, nepřijde mi to špatně. Hrajte si na čem chcete, ačkoliv je tady otázka, proč hrát mobilní hru na počítači. Uh, ale to už je jako otázka na úplně uh, jiný video, to sem vůbec nepatří. Petr sám tady využil toho, že tady ten typ 71 uh, fokusuje to EVBčko, najel na něj. A právě díky tomu vysokému DPMku se ho tady docela pěkně sfarmil. Uh, tady mu posílá killing shot, má dva killy, uh, už skoro 3000 damage. No a ta bitva nevypadá pro Petr v tým vůbec dobře. Aktuálně to je 2v4, Petr sám je skoro full HP, uh, to fávo, má polovinu, no a teda jako enemy tým ještě nějaký ty HP má. Uh, Baťák tady teda dostal ránu má 7 kill, a nemají spotlou Lowhorinu, nemají spotlýho ali Aliena, Chieftain a je taky ještě relativně zdravý. Takže tady to bude asi hodně o té spolupráci s tím Fávem. Musí si kluci nějak prostě pomoct navzájem. A tady dává ránu, Petr sám píkuje, traduje, nedostává ránu zpátky, což je důležité. No a ten Baťák teďka dělá chybu, uh, nepodíval se pořádně kolem sebe, nebo si neuvědomil, že na něj tady uh, Petr sam bude moc střílet. On no, Petr sam nabíjí Adro a samozřejmě s tím Adrem uh, je to DPM, jak už jsme si řekli, opravdu velký. Uh, potom nějakých 5 sekund, fakt jako to DPM je huge. Každopádně to fávo chcíplo, takže uh, od od této tý chvíle je to 1v4. Téměř full HP Petr Sam, který byl tady jako docela dost pasivní tady tu hru, ale vyplatí se mu to, uvidíte. Uh, má 4k damage proti full, full HP Alienovi, Uh, což by mohlo být docela problém. Horyně, která má půl HP, jak který má jednu třetinu HP a Batovi na ránu. Tady ta bitva rozhodně vypadá jako pravděpodobně prohra. Naštěstí, ten Alien má stokový dílo, to jsme si všimli podle toho za prvý, jak to dílo vypadá, za druhý, že má 225 alfu. To povídělo má 3, 310. Um, což je dobrý, protože to dělo má zároveň uh, menší pene, zároveň potřebuje víc času, aby dal stejný damage, uh, prostě mít stockový dělo uh, je pro Petr, nebo uh, to, že má ten alien to stockový dělo je pro Petr sama teď samozřejmě velká výhoda. Dopíná to bata, který tam prostě nějak drandil, uh, bylo mu to nějak trošku jedno, A tím pádem snížil na 1v3, no a teďka relativně chytře uh, si tady bere high ground, tady tu pozičku, kde je v podstatě jen jedna příjezdová cesta a to tady ze spoda. Jediný, co by se mu mohlo stát, kdyby jel třeba víc sem dozadu, mohl by dostat rány odsud, nebo kdyby byl nějaký tank třeba tady na druhé straně, nebo tady dole, nebo se vypustil tady na ten kopeček, taky by to mohl být problém. Ale to se pravděpodobně nestane, tím pádem tady ta pozice je rozhodně uh, rozumné řešení, uh, rozumný nápad. O Petr sám vyčkává, uh, uvidíme, co se tady bude dít, uh, zkoušel se spotnout tady tank, co se mu povedlo, spotl si tam toho aliena, no a tadyhle uh, přišlo trošku štěstí, ten zakrtkoval ho bouncela a uh, Petr sám tady, ta, tady teďka nahodil uh, superforsáž, což bylo chytrý a správně šel po one-shot tanku. Um, ta Horina nabíjí určitě ještě nějakou dobu a to 121B je z tu superforsáží opravdu extrémně extrémně pohyblivý. No a uh, tady to teďka bude dosa vtipný... Uh, naježdí na bok té horiny a naštěstí, v podstatě asi jenom díky té superforsáži, OK, beru zpět a uh, já jsem měl za to, že jí v oběde. OK, beru zpět. dostal ránu od té horiny a má staklou věž, co není, což není vůbec dobrý. A, uh, a tu věž stále opravuje a stále opravuje. Takže on, aby dal ránu, tak musí vlastně mířit úplně celým tankem. No a teďka je to jenom o tom, jestli zůstane takhle na tom boku, což se mu naštěstí povede. Ta tý horině se nepovede ho nějak obehrát. Tím pádem tady dopíná tu horinu z 1v4 na 1v1. No a ten alien uh, opět bouncuje první stokovým dělem. Tady bohužel Petr píkl pe pe hloupě, tady co měl udělat, měl se side Nebo, nebo uh, nějak líp píknout, třeba jenom bejtnout tím vrchním plátem ránu. A tadyhle přesně jako teďka, teďka to udělal teda správně, takže tam to byla asi trošku overpeak, ano, teďka další vybejtění, no a i kdyby ten alien měl ještě jednu, tak uh, i kdyby dostal tu ránu Petr sam, tak by ho to nebylo stát život, no a teďka dává jednu ránu, dává druhou ránu a tady tou ranou dopne. Takže vyhrála tady tu bitvu, jedna V, 4,6 7,5 7500 damage, opravdu pěkná, pěkná bitva. Už chápete, proč jsem chtěl vydat dvě NDRT tenhle ten týden? Protože prostě škoda takovýhle bitvy nevydat. Um, takže tak, bitva to byla moc pěkná, bylo to samozřejmě MK, ještě aby ne, byl to samozřejmě Kolobanov. Uh, byla to půlovka, válečník, uh, velká ráže, spoustu medailí, spoustu damage, spoustu kreditů, uh, přes 400, jako tohle to je masakr. Jako tady to je masakr docela, jako tady to je masakr. Kdyby tady to byly narozeniny, tak se bavíme o téměř milionu kreditů za jednu bitvu. Moc pěkná hra, moc pěkná hra. A týmový tabulce samozřejmě dominoval, to Fávo trošku pomohlo, ale pak ten tým v podstatě nic neudělal. Krásných 1838 bis Krásná hra. Já moc krát děkuji Petr sami za submit tady toho replay a kdybyste i vy měli nějakou opravdu skvělou, úžasnou, nejlepší bitvu, kterou jste kdy zahráli, tak mi pošlete na Discord do růmky replaye. Je ještě jednou odkaz na náš komunitní Discord je v popisu videa a pokud bude vaše bitva dostatečně dobrá, tak se na ní tady podíváme někdy příště, buď příští pondělí, alebo pokud takhle bude vycházet víc NDRT týdně, tak prostě někdy příště. A pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte odebírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby, žádný další streamy. No a v tom popisu naleznete nejenom náš komunitní Discord, ale taky můj Instagram, taky můj e-shop touchgit.cz, kde si stále ještě můžete koupit moji první kolekci merče a což je asi jedna z nejlepších variant, jak mě teďka podpořit. Můžete v popisu i podpořit členstvím, což je měsíční subscription tady na YouTube, který, se, který vám odemkne další výhody, třeba záznamy streamů, uh, emoty, nějaký odznaky v chatu a tak dále a tak dále. A to už všichni pravděpodobně znáte. Loučím se, díky moc, mějte se, zatím ahoj.